Ahoj přátelé, tady Lukáš, já vás zdravím. Tak, my se vidíme v lese. Já se dneska měl chviličku, jak jsme šli na chvilku do lesa. Tak jsme od ráno řešili takovou nepříjemnost s rodinou a museli jsme se vyřešit. A teď to začíná nová hoňka. Nemyslím masturbace, myslím normální hoňka jako další časová. Já jsem vám včera vydal vlastně 3 videa. Tak tam máte do fortu, vy jste se namlsali. Je tam jedno takový kontroverzní s tím smrťákem, tak jsem tý košil na těch slipech. Tak to je taková kontroverze, to jsem udělal schválně. Pak tam máte ještě video s tím Scatman, to se vytáhne to z VHSky. No a pak tam máte klasický vidko, že jo, z toho chodinského bazénu. Takže videk tam máte na zatím neurijekom, na koukání máte co. A já nevím, jestli zítra vyjde vidko, to si fakt nejsem jistý. A tuto vidko bych chtěl vydat nějak během noci. No a tady koukáte na ten nůž, ten vás asi zajímá, tak to je po mým pradědkovi. Vlastně to dostal můj pradědeček a vidíte se ještě, už prapravnuk, to ještě drží v ruce. No, takže my jsme se připojili na houby, tak něco roste trošku. Šárkalka, když se ještě suší, tak něco ještě roste. No a vy se asi divíte, proč jsme na houbách. No, proč já jsem na houbách, když blbě chodím. Ačkoliv blbě chodím, tak já jsem doma využívaný, kamarádi. Já mám hrozně důležitou funkci. A jestli pak víte, když je třeba, víte, že se lanýže hledají, že hledá prase, že jo? Neříkám, že já jsem prase, to jsem nechtěl se přirovnat. Ale mě doma mají něco jako prase na ty lanýže, jo? Já kdykoliv jdu do lesa, pešárka vždycky říká, hned jdu kulový. Jo? Šárka by našla jednu třetinu. A když si bere sebou mě, tak já vždycky ukazuju, kam má jít na ty houby. A vždycky to ukazuju, kam má jít a vždycky Šárka říká to. A dneska byla se podívat do lesa nad obcí a soused jí říká, kde máte manžela. A Šárka říká, on už blbý chodí a on říká, je teško, je on takový hodnej, což mi potěšilo. A říkal, no ale on vždycky s váma chodil, abyste něco našla, takže on už je to takový proslulý. No a já vždycky něco najdu. Takže to, hele, já vidím zrovna jednu, dvě, tři. Jo, takže já si tady postavím. Tady máš to, já ti takhle názorně ukážu. Tady to vidíš, vidíš je? Tak, a tady se jako on zapikoluju, tady vidíš, takhle si bych ti ukázal. Hele. Tak, vidíš je? A já se tady zapikoluju. A tamhle máte sběrače, jo? Tak, a teď se zavolá na toho sběrače. Šary, prase našlo na lanýže 3. Tak, vidíte, takhle to funguje úplně. Praxi. Lovec dál hledá navzdory své podprůměrnosti lovecké, ovšem vzdaluje se, ale on tomu nedá, on se vrátí, protože ví, že radar na houby, já jich, našel a tady jsem zapikolovaný a teď tady budu stát jako pyramida, než to půjde se sbírat. Jo, to vidíte úplně názorně. Tak. Šáry, já mám tady houby. Ale na ty já ti dlabu, tady si to pojď se sbírat, já to nebudu stát tak pyramida 2 hodiny. Vidíte, lovec už se žene, sběrač, takže sběrače už tady vidíte, jak se nahání a teď budu muset ukázat názorně tomu vrahovi, kam má jít. Takže hele, jednu máš tadyhle, jo. Před sebou, tak tady vidíte, jak se u ševčíku sbírají houby, jo? Teď to vidíte názorně. Tak, tady jsou dvě, tak, vidíte, sběrač už nabírá houbu, tak, a takhle se přátelé u nás sbírají houby. A tady vidíte tu názorovost, jak se sbírají houby u ševčíků, když ševčík se nemůže ohnout, chodí voholy, jak to funguje. Jo? Takže byste se taky pobavili, byste viděli názorně, jak to je, kdyby náhodou se chtěl udávat, jo? Vy jste vždycky jako aktivní, auto je tam, že jo? Jo, a já tam mám tak, tak si pro ní běž, no, aby si neplakala. To víš, jo, běž si pro ní, no, aby si zaplakala. Tady byste chtěl si udávat, že ševčík chodí na houby, tak to vidíte, jak ševčík chodí na houby, jo? Ševčík se vždycky postaví a to. Ten už, to už mám, to je vyslovně z nostalgie. Protože mi to něčemu Šárka třeba nakluhá, dáme to do košičku a když potom vyšší paře, tak si sednou, řezuju tomu ty nožičky. Jo. Ale už mám spíš jenom jako pro ten pocit, že ten už mám a je po prapradědkovi, takže už taková jenom taková nostalgie, že prostě ten nožiček mám a že prostě tak nějak prostě s tou houbou žiju. Jo. Ale já bych zajímal, co tady lidi sbírají, ty vole. Protože to je fakt nekonečný příběh, ty vole. Vidíš? Jeden nález, no. Takže jeden nález mám, Šárka mi ho dal do ruky a říká, co vem do filmu, je rozřízlý, aby si mu něco není, hejte se, je krásně čistý. Jo, takže, vždycky ho přerazíme tu houbu, aby byla vždycky čistá. Tak, no a vy se jako dozvíte potom, ještě jako bude dál, že jo, co jsou ty videa. Takže hejte se o videích, je to takhle. A zítra začíná nový den a nový zase blázinec kolem okolem. Takže no, abyste věděli, že vlastně ty videa se pokračují. Prahu už mám půlku se skládanou. No a v pátek bych měl do Prahy ještě jednou a usnecíme se i další filmovou lokaci takového jednoho známého československého seriálu.
nebudu prozrazovat, je hodně známý, byla tam pláda herců Adamíra Menšík a podobně. A vymyslel jsem si, jestli kouknu na lokaci, která je vedle kousek jedné stanice metra, takže vezmu tu lokaci taky, abyste se jako mohli podívat. Takže to, když mi to všechno v pátek dobře klapne, tak bych určitě bych pátek vám to natočil. Ale nebo to, jestli to všechno dobře klapne. Jo, takže zatím jde hezky, já se sám zatím loučím a my se uvidíme někdy u živého streamu, a teď mi to fakt časově nevychází. Jsme dneska stávali ve 4 ráno a museli jsme neodkladně něco zařizovat prostě. To víte, je to problém. Takže to, a teď máme chvíličku, jsme asi 20 minut v lese, tady na Lipovce, takže, nebo na Lipovce, jak chcete, takže takhle. Jo, tak se mi to moc krásně, já se sama loučím, dajte na sebe pozor, no a zkoukněte si ty videa, a to, že jsem jde slečený ve slipech, a nebo takhle, tak to je kontroverze, přátelé, to není, že bych byl takový narcis nebo uchyl, ale to je schválně kontroverze, kterou já vlastně dělám schválně, protože mě kontroverze baví. Takže abyste tom jako nehledali něco jako nějakou uchylku, ale je to vysloveně čistě, jenom že mi ta kontroverze prostě zajímá a baví a budu chtít dělat. A že to natáčím na telefon, ano, protože jsem si kameru nebral, protože zase kameru neberu. A nepředpokládal jsem, že budu něco natáčet, ale jsem teď mě to celkově vedně, říkám, že ještě něco namluvím, aby tam měl nějaký videjčko, aby si taky měl něco dělat ty lidi. Takže vidíte, žiju jak žiju. Vy si zatím mějte hezky a ahoj, Luky. Čauky.